chodíte k volbám? Co volby? Jestli chodíte k volbám. Nechodí vůbec. Ne, tak se nemůžete bavit o politice, protože na ně serete. Tak nemá smysl pro vás se vůbec o politice bavit. Ale mě už je přešlo 60 let. No, ať máme třeba 70. Ať máme třeba 70. Pořád tady jste na tom, v té České republice, jak byste se měl zajímat o tu politiku. Vy to platit nebudete, vy za chvíli půjdete do penálu, ale my, naše děti, budeme všechny platit ty státní dluhy. A vy si vůbec nebudete mluvět. Já jsem se naplatil do... Před těma rokama, před 30 rokama jste platil... 40 roků mě ukradli dost peněz. A šel jste do restituce? Dneska mi naserou. Byl jste v restituci? Byl jste v Co? restituci? Byl jste v restituci? Já jsem platil vždycky. Byl jste v restituci? Když vám sebrali nějaký majetek, tak je restituce. Ano, sebrali. A vrátili vám ho? Ne. A bojoval jste o něj? Ne. No tak vidíte, co se mě stekáte. Buďte doma na prdeli, na té teplý pohovce. Koukejte na televizi. Kolik je tobě roku? Šedá Kolik Tesla. je ti roku? Ne, 19. No tak. Ale Neznáš, co? Neznám, ale o politiku se zajímám. Vy sedíte doma na prdeli, čumíte na televizi, tam vidíte obrázky. Zleva doprava, tam má Paroubek, řekne, jo, my zrušíme poplatky. Já na něj sedu. No, tak sedte na něj a běžte domů, a si dejte zmařenou pusu a buďte v klidu. Tohle nemá význam. To je právě mládí. To je mládí. Který neví, No, neví, já no. jsem se natřel. Komunisti. Jo, to jsem se natřela, tak co byste chtěl teda? Jste se natřela na hovno, když to takhle mete. Pro hovno. Dobrý důchod, který má. To jo, ale to jste se natřela na ty komunisty právě, že jo? Na Nikoho jinýho. komunisti za to můžou. No můžou. Za všechno můžou. Paroubek, to je jasný. Paroubek se prase o tom ani nemluvte, to nemá význam. To je cikán, já to vím. To je třeba chtát prasečáků, to neřešte. Ono jich tam víc, ono Topolánek No, není je. lepší, oši. Ale počkejte, teď to budeme řešit, ODS to Topolánek, to je to No, samé, jasný, dobrý, jo. svině, Svině, jak se svinská. OK, vole. Ale počkejte, Vy jste mladý. byl jste ve straně? Ano, byl. Tak vidíte, jak se máte co slyšel. Byl jste ve straně, abyste něco dokázal. Dokázal jste stejně Ano, já jsem hovno. dokázal. Dokázal jste hovno. Já jsem Vy jste tady, jsme v prdeli. Zednickou partu. No, Zednická parta. Sice za komunistů Zednická parta to byli šéfíci, začalo pršet, tak se šlo domů, že jo, napsali se. To ne, Ne, ty vole, vůbec mi Ty jsi mladej. No, jsi starý, vole, vůbec to taky rozumíš, ty Ty vole. tomu nerozumíš. No tak běž domů, Ne. ty vole. Mohl si pankáče a buď ready, vole. OK? To jste vy, mladý, OK. na to serete na všechno. Já na to seru. Tak chodím k volbám. Vy k volbám nechodíte a serete na to, tak mi teď říkejte, kdo na to sere. Jo? Jaký volby? Jaký volby? Dneska je to govnu. Dneska je volnu. Aha, tak to jsme někde jinde. Vy mladí, vy Ok. na to serete, ne já. No já to seru, no, na hajzlu většinou hovno teče. Teď jste říkali, že k volbám nechodíte. Ano, nepůjdu. Běžte se Byl za- jsem vždycky, ale letos jsem Tak se nebyl. běžte zapálit tamhle pod strop, ty vole. Tam skoříte jak vole Angreš, ty vole. Jo. A budete ready, vole. Vás mám rád teda. No, já vás taky. Tak jste se v prdeli, ty vole. Ty vole, si tak se ani vůbec trefíš, ty vole. Vy to vytrhnete asi. Ty vole, ty už vůbec, ty vole, jdete do penálu, ty vole, tě odvezou a OK, vole. Ty vole, dětku, ty vole. Na péro si nevidíš, tak jdeš domů, vole. Tam to bude nejlepší, vole, tam se vyholíš, vole, krveté, starý, vole.